Kam s použitým vánočním stromkem i letos nabízí v Rožnově pod Radhoštěm jejich odvoz a likvidaci. Pokud občané bydlí v panelákové zástavbě, mají možnost odložit použitý vánoční stromeček ke kontejnerům, kde následně město sveze a odveze na areál bývalého školního statku. Jediná podmínka, která je, aby ty stromečky byly naprosto odstrojené, nemůžou obsahovat žádné háčky ani ozdoby, které byly v letošním roce použity na stromečky. Svoz pořádá město jen z ulic a sídlišť mezi bytovými domy. Předpokládá se, že lidé z rodinných domků použité stromky sami spálí, seštěpkují nebo zkompostují. Svoz vánočních stromečků od kontejneru začne od 4. ledna. Pracovníci města budou jezdit průběžně během týdne a podle potřeby stromečky odvážet. A stromky letos poputují jinam než v předchozích letech. V loňských letech to fungovalo tak, že stromečky byly odvezeny do bývalého areálu školního statku, kde byly následně seštěpkovány. Od letošního roku to bude malinko jinak. Stromečky budou odvezeny opět do bývalého areálu školního statku, ale následně budou převezeny do kompostárny do Příbora. Staré vánoční stromky mohou Rožnované také sami odvážet do sběrného dvora na ulici Zubarská.